Čau lidi, já jsem u dalšího videa a vítejte v mém novém studiu. Doufám, že se vám líbí, dělá se ho celkem dlouho, musel se tady světlo rozmístit a tak dále. No ale chci vám říct jednu novinu. A to, že s mým kamarádem Dalixem a ještě s jedním budeme natáčet videa na kanál Red Boys. A ta budu natáčet videa z bunkru, z challenge, 24 hodin nějaké videa. Jo, já myslím jakože dírku 24 hodin toho videa, ale chápete, jak to myslím, jo. Ještě nějaké výzvy, challenge dál. Jelikož je to těžce vyhledatelný, tak vám dám odkaz na tu stránku Red Boys dolů do popisku, takže doufám, že se tam podíváte a dáte odběr, protože my to nesmírně moc potřebujeme ze začátku mít hodně odběrů, aby jsme pak mohli pokračovat dál v té tvorbě a motivovalo nás to prostě tak dále. Takže to je vlastně takové první video z tohle nového mého studia. Takže zatím, zdar!